Zdravím všechny. V dnešním videu si uháčkujeme takovéhle letní šatičky s volánkem, s takovým volánkem. A budeme háčkovat šatičky z příze novinkové Jan Art Style. Jedná se o 50-gramové klubíčko, které má návin 185 metrů, 67% bavlna, 33% viskóza. A budu používat háček číslo 3 na tu vrchní část, aby byla taková hustší. Potom na tu sukínkovou, to je tady tato vzorečková, a háček číslo 4. A šatičky jsou určené pro cca holčičky 2 až 3 roky. Záleží, jakou máte doma velkou holčičku. A já mám doma 3letou a ta teda nosí velikost 104-110, myslím, že to je ta velikost. A mělo by to odpovídat tady přesně téhleté velikosti. Já je mám tady tady lehce umatlené, protože když je malá zjistila, zbedřila, tak samozřejmě se do nich oblíkla a samozřejmě měla v ruce čokoládu, takže je budu ještě prát. Je to báječný, každopádně si hrozně přála šatičky červeno-bílé, že chce být červená karkulka. Takže my budeme mít letošní léto červeno-bílé a budeme háčkovat z příze, tohle je barva 675 a bílá je 650. Přízi pro tuto projekt věnovalo www.bezvapletení.cz, případně ve velkém balení zakoupíte www.pletemesi.cz a nebo po klubičku www.mojegalanterka.cz. Jan Art má poměrně, přímo ta stáhla má poměrně pěknou nabídku, ta příze má mírný lesk. A díky tomu, že je viskózová, tak se právě hodí tady na tyhle ty letní záležitosti. Je to příjemné, nadýchané, chladivé, takže si myslím, že to přesně splní ten účel, co očekávám já osobně od letních šatiček. Takže my budeme začínat takzvaným pružným řetiskem. Je potřeba si dostat přízi na háček, trojku háček. A záleží, jak jste zvyklé. Já jenom tady to první očičko nedoporučuji úplně hodně utahovat, protože s ním budeme dále pracovat. A pružný řetízek je dobrý v tom, že v podstatě vždycky na jedno řetiskové oko připadají v podstatě ty očka dvě. A to první očko, které jsem si tady udělala, tak jsem si takhle rozpojila, jestli jste si všimli. Protáhnu tam a přízi. Zpracuju s nahozením i tu první nitku jenom a s nahozením druhou nitku. To, co jsem si tady vytvořila, v podstatě utáhnu. A zase budu pracovat s tou nitkou, tady tak jako trčí, to celkem vyzývá k tomu, že tam protáhnu háček, vytáhnu přízi na háček, zase mám dvě očka, zpracuju první a pak zpracuju obě. Takže na to jedno řetiskové oko mám v podstatě dvě nad ním. To je právě ta výhoda toho pružného řetisku, z toho, že to tak moc neškrtí, řekněme. Ono to i krapet pruží, ale především je to takové rovnoměrné. Jako i, samozřejmě můžete, i v tomto případě můžete mít nerovnoměrnost, ale pokud pojedete takovým nějakým rozumným stejným tempem, tak v podstatě tím zabezpečíte to, že ten pružný řetízek nebo tady tenhleto řetízkové oka budou relativně jedno, řekněme jedno velké, jedno velikostní. Dneska se mi daří. A, takže vidíte, jak to vypadá? A budeme potom pracovat s každým tím jednotlivým okem. Jo? To znamená, že my byť na jedno řetiskové oko uděláme dvě, tak furt se to počítá jako jedno. Takže my teďka můžeme říct, že máme 1, 2, 3, 4, 5, 6 tady těch pružných řetiskových oček. Vždycky vedeme ten háček, důležité je nespracovat obě nitky, ale jenom tu první a pak v zápěti tu druhou. A takhle potřebujeme udělat těch oček 95 na tenhle ten obvod, prosto 106-110 cm. Velikost, takže zkoušejte do konce řady, abychom měli mít teda těch 95 plus 3 řetisková oka na otočení, což bude už první jakoby náhrada za dlouhý sloupek. Jo? Takže zkoušejte tady ten pružný řetízek, 95 oček, kdyby se vám to nějak výrazně, jakože vůbec nedařilo, tak ať vás to neodradí, vemte háček číslo 4, anebo nechte si i tu trojku, ale háčkujte opravdu volněji a zkuste mít ty očka pravidelné. Je to v podstatě, neříkám, že to je to stejné, samozřejmě ten pružný řetízek je lepší, praktičtější, ale než aby vás to mělo odradit hnedka od začátku, tak radši zkuste takto a v příštím množství nebo příštích šatech, až budete dělat třeba druhé, třetí, páté, tak pak už ten pružný řetízek pokoříte. Takže zkuste to, já už nebudu povídat, ať si to každý odpočítá sám a my se potkáme na konci řady, co dál. Takže já jsem zpátky s řetiskem, je to takový delší cosi. Udělala jsem si 3 řetisková oka, nahodíme a v podstatě teď budeme zpracovat to, co jsme si tady vytvořili. Důležité je tam provlézt ten háček pořádně, to znamená ne třeba jenom za tu jednu nitku, jak předtím, ale opravdu do celých těch oček nebo po ty dvě očka, co jsme si tam vytvořili. A tam s nahozením uděláme dlouhý sloupek, takže na dlouhý sloupek nahodím, vedu háček
podstatě do toho největšího oka, které tam v tom pružném řetízku mám. A s nahozením zpracuju dlouhý sloupek. Nahodím, vedu háček, vytáhnu háček, vidíte, mám tři nitky. S nahozením první dvě, s nahozením druhé dvě. Toto je dlouhý sloupek a takovýmhle způsobem pojedeme až do konce řady. Díky tomu, že jsme si udělali tady tu náhradu, to znamená tři řetízkové očka, to je jako by ten první dlouhý sloupek, tak máme 1, 2, 3, 4, 5. A v téhle té řadě dohromady, včetně té náhrady, jich potřebujeme mít 96. Takže háčkujte do konce řady, bude kouzlo tím, že si to spojíme v podstatě dokola. A od toho momentu už potom budeme vlastně háčkovat tu hrudníkovou část, už teď jakoby háčkujeme. A ty šatičky jsou vlastně vyrobené ze dvou dílů, můžete to uspůsobit na jakoukoliv velikost, protože stačí, když budete vidět obvod hrudníku a výšku průramku, anebo potom případně celkovou délku těch šatiček, jakou by rodiče nebo ta holčička si přála. Tak v podstatě podle toho si můžete tenhle ten návod docela jednoduše uspůsobit. Stačí, když si uděláte ten pružný řetízek v potřebné délce a díky tomu potom vlastně si ujednotíte nebo upřesníte přední díl, zadní díl a potom teda tu sukninku, ten rozpočet. Takže kdo je trošilinku jenom krapínek zdatnější, tak si myslím, že to úplně levou zadní dá. Takže my pěkně budeme háčkovat dlouhé sloupky až do konce řady, no a my se teda potkáme na konci, až budeme pokračovat tady v té další části, to znamená zháčkování, hrudní část a pak zadní díl. Takže já jsem na konci řady. Teď je důležité si srovnat ten proužek, co jsme si tady vytvořili, tak, aby se nám to nikde nepřetočilo. Přiložit si to tím druhým koncem k sobě. Ještě si to jednou zkontrolujeme, že to máme dobře. A pevným očkem spojíme pomocí, jestli si pamatujete, tady bylo to jedno řetízkové oko, respektive oni tam byli tři, tak do toho posledního řetízkového oka ideálně protáhnout háček a udělat si tam pevné oko. Se mi to teda povede, já doufám, že jednoho dne celkem jo. Třeba teď by to mohlo dopadnout. Tak. Pevné očko. A uděláme si náhradu tři řetízková oka za dlouhý sloupek, nahodíme a jedeme v podstatě dlouhé sloupky. Tady v tomhle momentě budeme háčkovat dlouhé sloupky do očí, to znamená ani ne do mezer, ani ne nikam jinam, prostě do očí, což znamená, že nahodíme a háček vedeme, tady nevím, jestli to vidíte, takové té škvírky mezi, že mám dvě nitky nad, jedna pod. Vytáhneme přízy, zpracujeme první dvě nitky, druhé dvě nitky. Nahodíme a zopakujeme to. Díky tady tomu bychom měli mít kolem dokola 96 dlouhých sloupků. A my tady tímhle stylem děláme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 řad. To znamená dohromady 7 řad. Včetně teda ale musíme počítat i toho řetízkového očka, takže teď v podstatě děláme třetí řadu, to znamená ještě potom budou chybět čtyři a jakmile budeme mít ty čtyři, tak se potom uvidíme a vrhneme se na ten zadní díl. Takže zatím háčkujte, jestli budete háčkovat dokola, potom by to mohlo dělat takový nepříjemný zub, takže já v tomhle momentě doporučuji háčkujte po řadách, končíte pevným okem a začínejte náhradou, já teda budu dělat tři řetízková oka jako náhrada za dlouhý sloupek, ať se mi to tam nikde nekrabatí netáhne. No a my se teda uvidíme potom u toho zadního dílu, protože těch prvních sedm řad teďka zvládnete úplně levou zadní. Takže já jsem zpátky s naším pruhem, takhle to nějak vypadá v podstatě, taková pěkná čelenka, když se na to podívám. A toto je ten můj šef, relativně řekla bych možná rovný. A ukončili jsme, máme 1, 2, 3, 4, 5, 6 dlouhých sloupků a 7 řada jsou řetízková oka. Zase uděláme 3 řetízková oka jako náhradu za dlouhý sloupek nahodíme. Hnedka do toho očka uděláme dlouhý sloupek a teď v podstatě ta zádová část se skládá ze 40 dlouhých sloupků, které jsou háčkovány tam a zpět. Nic zvláštního předpokládám, takže každý začne tady těch 40 dlouhých sloupků. A v tomhle momentě těch řad, které byste chtěli na tenhle ten průramek, na tu výši, já se dívám, že jich tam mám tuším 16. To znamená, od této řady, tohle je první řada, dohromady 16 řad zádové části. Je to v podstatě jenom takový obyčejný obdélník, který se prostě skládá z dlouhých sloupků, jak jsem říkala, v konečném počtu 20, takže 20 ne, to je málo, v konečném počtu 40,
Takže háčkujte, háčkujte. No a my se potkáme potom asi u toho předního dílu až, protože tady tohle to není víceméně žádný problém. Na konci, až budete mít těch 16 řad uháčkovaných, tak ukončíte přízi a pak se potkáme u toho předního dílu. Co teda dál? Takže já jsem zpátky s naším projektem, s našima šatičkama. No, myslím, že na té červené to bude dostatečně vidět. Ale my jsme skončili v té části, kdy jsme měli zadní díl. To byla tady tato část. A teďka budeme v podstatě pokračovat předním dílem. Já jsem si vynechala mezi tím předním a zadním dílem 2, 4, 6, 8 oček, které se neháčkují. A do toho devátého jsem navázala přízy a uháčkovala jsem v podstatě 40 dlouhých sloupků ve čtyřech řadách, 1, 2, 3, 4, takže úplně stejně jako ten zadní díl. A až jsem to dokončila, tak jsem skončila vlastně v téhle z té části, tak jsem začala háčkovat jakoby první část toho předního dílu. A my si teďka ukážeme tu druhou část. A důležité je vidět, že tady tahle ta část má 19 dlouhých sloupků, dohromady tenhle ten přední díl má 40. To znamená, dva budem vynechávat tady uprostřed, protože tam bude takový ten vějířek, jakoby, jo. Takže my si teďka navážeme přízy, v podstatě jedna, dvě vynecháme očka a do toho třetího, od toho předního dílu si navážeme přízy pomocí tří řetízkových oček. Raz, dva, tři, nahodíme a háčkujeme dlouhé sloupky, normálně do oček. Tam na tom není nic, tak jak jsme to dělali vlastně do teďka, takže na tom není nic moc zvláštního. Vám, že ta červená není úplně značka ideál na natočení, tak snad to zvládneme. A háčkujeme v podstatě dlouhé sloupky do konce řady. A tady v těchto těch řadách se postupně ubírá. My si ukážeme ze začátku, jak se bude ubírat. A je to z toho důvodu, že se bude ubírat pouze v té výstřihové části. Tam jsme teďka vynechali ty dvě očka. A ta část, která bude v průramku, tak bude rovná. Takže tam se ubírat nebude. A tady u těchto šatiček nebo tady u toho ubírání jenom je potřeba si počítat počet oček nebo dlouhých sloupků v řadě, protože to může lehce mást, takže jenom aby vás to úplně až tak moc nezmátlo, tak si to ukážeme. Tak v podstatě háčkujeme 10 do 10, že říkám, na tom není nic moc zvláštního, až do konce té řady. Skoro už jsme u konce, takže tady taky nic, tady se nám ukážeme, jak se končí a jak se začíná ta řada, protože to ubírání bude až v té další řadě. Takže ta první bude mít klasicky 19 a ta druhá už bude mít 18, 17, 16 a tak dále, až se dostaneme na nějaký počet 10. Tak já jsem na konci řady, vidíte, že tady mám náhradu, no náhradu, v podstatě tu náhradu z té předešlé řady, kdy jsem háčkovala ty čtyři za sebou řady a udělala jsem klasický dlouhý sloupek otočka. Zase tři řetízkové oka nebo dvě volné řetízkové, záleží, jak jste zvyklé. Dva, tři, nahodím a háčku do prvního očka, které tady máme. A my se potkáme na konci téhleté řady, jenom abyste viděli, jak se teda ubírá. A potom může se pojedete samostatně podle návodu. No a my se pak potkáme na olemu toho vrchního dílu a pak už začneme v podstatě ten spodní sukínkový díl, takže už budeme mít to hlavní za sebou. Tak, takže já jsem na konci řady skoro, ještě mi chybí předposlední. A teď se na to podíváme, vidíte, že toto je náhrada, tam by bylo jedno očko a sem bych potřeba udělat ještě to jedno, to znamená, to já ještě udělám. A to poslední už dělat nebudu, tím pádem jsem jakoby o jedno to očko sebrala, otočím řadu, nahodím a budu háčkovat v podstatě ne tu náhradu sem, ale budu háčkovat do sousedního očka s nahozením, víte, jsem nahodila. A do toho sousedního očka udělám jakoby dlouhý sloupek. Takže já vůbec nemám tu náhradu, kterou jsem tady měla mít. Už jsem vlastně z ní uháčkovala jakoby rovnou dlouhý sloupek. A tím pádem jsem ale současně jakoby jeden ubrala. Jo? Takže tady tímhle stylem se ubírá, jak říkáme, to v té výstřihové části, takže si jenom hlídejte, že tu podpaží, nebo to podpaží máte prostě rovné a jenom v tom výstřihu jednou končíte o jedno očko dřív
A v tom druhém případě vedete háček do sousedního hočka a tam se vlastně s nahozením udělá dlouhý sloupek a tím pádem tu danou řadu nezačínáte náhradou. Jo. Takže to je takový jakoby způsob ubírání, možná máte jiný. Někteří třeba zháčkovávají, taky nevidím v tom problém, ale mně se teda osvědčil tady tenhle ten postup. No, takže v podstatě už víte, jak na to, takže my se potom potkáme v další fázi. Tak, my si ještě ukážeme, já se tu převrátím do rubu, znamená tam, kde mám rubovou část. My si ještě ukážeme, jak třeba můžeme využít dlouhý zbytek příze, tady tenhle ten kousek, který máme, k tomu, aby jsme v podstatě zapošili si pevnými oky ramínko. To znamená, my jsme teďka v té rubové části, přeložíme si to tak, jak to má být na sebe. Znamená, víc, tady mám tu ramínkovou část. Vezmu si háček, mám tady poměrně dostatečně volný konec příze. A v podstatě můžu udělat to, namotám na prstík, protáhnu to očkem, protáhnu i ten protilehlý konec očkem. Ideálně tou náhradou, samozřejmě přes dvě. Tak. Protáhnu si tu přízi na háček. Tak. Teď si to otočíme po směru, to znamená tak, aby jsme to měli u sebe. A v podstatě pomocí pevných ok, to znamená, naberu dvě příze z předního dílu, dvě příze ze zadního dílu, nevím, jestli se mi to zaostří. Tak zkusíme takhle. A protáhneme těma očkama v podstatě tu přízi ze zadu dopředu a jenom prostě protáhnout. Děláme to volněji, z toho důvodu, aby jsme to neměli na tom rameni moc stažené. Takže protáhneme ze zadu dopředu a volně protáhneme tím sousedním očkem a pomocí těch pevných oček v podstatě sešijeme tady tyhle ty dva přední zadní díl dohromady. A tím pádem to pak nebudeme muset řešit až. Už budeme mít nachystáno a budeme moct začít s dalším krokem, což znamená olem. Tak, už jsem téměř na konci. Si zase tak dlouhý volný konec jsem si nenechala, pravda? Mohlo to být lepší. Tak. Ještě si myslím, že bych tam mohla mít jeden. Ne, už to nemám, tak už je to komplet. Tak se mi to tady trošičku vytáhlo, takže to poslední si zopakuju ještě. Takže jedno očko. Tady to zadní očko. Ideálně přes dvě. Tak. Táhneme pevným a volný konec máme venku. A takhle to vlastně vypadá potom z té druhé strany. Jo? Potom ten konec si zašijeme jehlou a už máme v podstatě sešité jedno ramínko. Takže já si to takhle nechám, udělám si druhé. No a pak se potkáme s tím olemem. Takže já mám hotovo, sešitý oba dva ty konce. Beru bílou přízi. Nachystám si zadní část, to znamená, nezapomeňte se podívat, abyste měli opravdu lícovou rubovou, to poznáte, protože druhá strana je taková krapedinačí, tak jenom ať máte tu správnou stranu. A beru si tu bílou přízi a navážu si ji v zadní části, jakoby té, bych to řekla, zadní části toho ramínka pod paždím. Naberu přízi na háček, udělám si jedno řetízkové oko, nahodím ob očko uháčkuju vějířek, který se bude skládat z pěti polodlouhých sloupků. Takže dva, tři, čtyři, pět. Očko vynechám. Zase si udělám oblouček z pěti. Očko vynechám. Oblouček, to bude tady tak jakoby do toho spoje, řekněme do toho rohu. Sem. Tak, zatím to stáhnem.
Tak. A teď jsme v podstatě jakoby na té ramínkové části a tam to vychází, že co řada, tak je něco. To znamená, buď je tam krátký sloupek, anebo na tu jednu svislou řadu, vodorovnou řadu je vějířek. Takže vždycky buď vějířek z 5 polodlouhých sloupků, anebo další, to je tady tato řada, tak tam jde krátký sloupek. Do sousedního zase vějířek 5 polodlouhých sloupků. A na tu svislou řadu zase jeden krátký sloupek. Tak, teď se nám podíváme plus minus autobus, jak to vypadá, co nám to dělá. Dělá nám to tady toto, což je jako naprosto v pořádku. A my takhle obháčkujeme zvlášť jednu tady tu rukávovou část, pak tímhle stylem obháčkujeme výstřihovou část. Tady jenom připomínám, že je potřeba se trefit tím výířkem do toho prostředku mezi ty dvě vynechané řetízková oka a pak obháčkujeme tady tuhle tu část a budeme mít hotový vršek šatiček a potkáme se teda u toho olemu té spodní části. Jsem zpátky. Já mám horní díl, mám olemovaný, nachystaný. Tohle je jenom zbytek klubička, abyste viděli. Mělo by to vyjít na ten poslední kanýrek jeden, to znamená, to by nám mělo stačit, takže to si dáme bokem. A beru si bílou přízi, takže bílou přízi a tentokrát trojku vyměním za háček číslo 4. A najedeme si v podstatě tady, kde máme ten šef spodní, to znamená, aby jsme s ním potom mohli nějakým způsobem pracovat a mohli jsme ho nějak jakoby inteligentně schovat. A cca dvě očka od toho švu si navážeme přízi, uděláme si zase 3 řetízková oka nebo 2 volná, záleží jak chcete. Nahodíme do následujícího očka, vedeme háček, vytáhneme přízi na háček, s nahozením zpracujeme první dvě nitky. Nahodíme, vedeme háček do dalšího očka, do sousedního, s nahozením zpracuju dvě nitky. A s nahozením zpracuju všechny 3. Takže tohle je 10-3, to znamená jakoby 3 dlouhé sloupky zaháčkované do jednoho. Teďka uděláme 3 řetízková oka, raz, 2, 3 a budeme háčkovat krátký sloupek do sousedního očka. Zase oblouček, takže 1, 2, 3. Očko vynechám a uděláme si krátký sloupek, 1, 2, 3, 1, 2, 3 a pojedeme 10-3, to znamená nahodím a hnedka do sousedního očka, naberu přízi, zpracuju první dvě nitky, nahodím do sousedního očka, naberu přízi, s nahozením zpracuju první dvě nitky, nahodím do sousedního očka, naberu přízi, s nahozením zpracuju dvě nitky. Mám 4 na háčku a s nahozením je všechny stáhnu do jednoho. Takže to je další věc a zase jedeme. 1, 2, 3 řetízková oka, do sousedního očka krátký sloupek, 3 řetízková oka, ob očko, to znamená oko vynechám do následujícího nebo ob očko, krátký sloupek, 1, 2, 3, nahodím a jedu 10-3 a hned do sousedního. 1 do druhého očka, 2 půlku dlouhého, do 3, 3 půlku dlouhého, 4 nitky s nahozením stáhnu do 1, 10-3 a zase 3 řetízková oka. Krátký sloupek do souseda, 3 řetízková oka, očko vynechám, krátký sloupek, 3 řetízková oka a 10-3. To znamená hnedka od souseda háčkujeme půl dlouhého, následující půl dlouhého, následující půl dlouhého. Tak a tímhle stylem pojedeme do konce řady. Na konci řady se potkáme, protože tam je taková jedna malá vychytávka, tak jenom aby jsme ji opravdu vychytali. No a pak se přesuneme do další řady. No a ono to, tenhle ten vzorek je strašně jednoduchý, on se v podstatě opakuje na 2 řadách, takže my si ukážeme první 3 a pak už pomůžete podle návodu a v podstatě už to zvládnete skoro, bych řekla, sami, takže my se pak potkáme až, myslím, že skoro u konce. Jo? Takže ale každopádně tenhle ten vzorek do konce řady jeďte
a pak se potkáme u té vychytávečky. Jsme skoro na konci řady, teď máme 3 řetízkové oka, musíme udělat krátký sloupek, teď přijde vychytávka, 1, 2, 3, v podstatě spojíme se s protilehlým koncem, víte, že tady máme ten šev, to znamená mezera, že my ji jakoby zašijeme nebo spravíme tím, že vedeme háček úplně do prvního očka, kam uděláme krátký sloupek a končíme 3 řetízkovými oky a vedeme v podstatě háček do toho spojeného oka z 10-3 z této řady. Ideálně všechny nítky a uděláme pevné oko. A v tomhle momentě nám začíná druhá řada. V tom 10-3 uděláme náhradu za řetízkové oko, náhrada za krátký sloupek. 3 řetízková oka, nahodíme, háček vedeme pod ten oblouk, vidíte, že tady jsme vynechávali jedno to očko, tak přesně pod ten oblouk vedeme háček a uděláme vějířek z 5 dlouhých sloupků. Zase 3 řetízková oka a krátký sloupek do 10-3. Akorát vedeme háček, abych to viděla do toho sousedního oka, aby jsme to měli víc uprostřed. Takže takhle. A zase 1, 2, 3, nahodíme pod oblouk 5 dlouhých sloupků. Tři řetízková oka a krátký sloupek do 10-3 a vzala bych to tady do toho malinkého, kde se to špatně pichá, tak přesně tam. Protože když to dáte o to oko vedle, tak ono se to krapet posune, nebo je to úplně uprostřed, takhle to vypadá líp. A zase 3 řetízková oka, nahodíme pod oblouk 5. Tři řetízková oka a zase krátký sloupek do toho mrňavého oka 10-3. Tak, tohle nám to bude dělat. V podstatě si připravujeme takovou jakoby půdu pro tu další činnost, pro tu další řadu. Takže my se potkáme na konci této řady. Takže my jsme na konci řady a teď se podíváme na vychytávku číslo 2. A my totiž potřebujeme skončit jakoby uprostřed toho následujícího obloučku, nebo tohohle z toho obloučku. Z toho důvodu uděláme jedno řetízkové oko, nahodíme a uděláme dlouhý sloupek. A ten dlouhý sloupek vedeme do náhrady, což bylo to řetízkové oko za krátký sloupek. A uděláme jeden dlouhý sloupek. Díky tomu my jsme skončili jakoby uprostřed toho obloučku. Tak možná nevypadá, ale je to tak. Tady uděláme jedno řetízkové oko, náhrada za krátký sloupek, 1, 2, 3 řetízková oka, krátký sloupek, který vedeme jakoby tady mezi ten vějířek a ten krátký sloupek z předchozí řady. Zase 3 řetízková oka a teď přijde 10-3. Ten 10-3 vlastně vedeme do vějířku. V tom vějířku ten má 5 oček, 1, 2, 3, 4, 5 a my potřebujeme vést háček do druhého očka, zpracovat půlku dlouhého sloupku. Do sousedního 3. zpracujeme půlku, do sousedního 4. zpracujeme půlku a s nahozením všechny 4 nitky a udělali jsme si 10-3, které jsme vlastně zpracovali do toho vějířku. Teďka uděláme 3 řetízková oka, háček vedeme pod oblouček za vějířkem, 1, 2, 3 řetízková oka, pod oblouček zase mezi tím dalším vějířkem, 3 řetízková oka a teď přichází zase 10-3, to znamená háček vedeme do 2. očka, zpracujeme půlku, do 3. zpracujeme půlku, do 4. a zpracujeme půlku a s nahozením 6 zpracujeme dohromady a zase 3 řetízková oka a háček zase vedeme mezi ten vějířek a krátký sloupek, 1, 2, 3, pod mezi vějířek a krátký sloupek, 1, 2, 3 a přichází opět fáze 10-3, kdy háček vedeme do 2. očka, zpracujeme půlku, do 3. očka, zpracujeme půlku, do 4. očka, zpracujeme půlku, 4 nitky na háčku, zpracujeme do očka a 3 řetízková oka.
Takže toto je v podstatě komplet celý vzorek. Když to tak řeknu, my se teda potkáme v té další řadě jenom už tak jenom pro připomenutí, aby jsme si zopakovali ten první. A můžeme tohle opakovat už jakoby do nekonečna, protože to jsou v podstatě dvě řady, které jedou pořád okola. Takže vždycky tady ta s tou fází, kdy děláme 10-3 do vějířku, druhá, třetí nitka a pořád tři řetízkové oka, krátký sloupek, tři řetízková oka, krátký sloupek a tak dále. A ta následující řada je, že v podstatě pod ten oblouček, který teďka si ho vytvářím, znamená tady ten nad tím krátkým sloupkem, pak budu dělat vějířek. To znamená, že to bude na přeskáčku vždycky. Jo? Takže my se potkáme teda v té další řadě ještě, zkoušejte ten vzoreček, no a už to skoro umíme. Tak si myslím, že už se můžeme skoro pochválit, odměnit, protože už nám chybí už jenom asi 2 nebo 3, možná 4, možná 5 hodinek, než ty šatičky doděláme. Takže se potkáme na konci té řady. Tak, z řady už mi chybí jenom 3 řetízková oka a v podstatě můžu jet pevné oko do náhrady, kterou jsem předtím měla. A začínáme vějířky, protože jsme říkali, že tady do toho středního obloučku půjdou vějířky, tak nahodíme přízi na háček a můžeme začít jakoby tím prvním dlouhým sloupkem tímhle způsobem. Přidáme druhý dlouhý sloupek, třetí, čtvrtý, pátý. Pokud by se to někomu nezdálo, že to je takový, jakoby, tady není to tak jako hezké, tak k ní může přidat šestý, tady v tomhle tom případě. Jedeme 3 řetízková oka, krátký sloupek do středu, do toho menšího očka, dosud 3 z předchozí řady. Krátký sloupek. A zase 3 řetízková očka a jedeme 5 dlouhých sloupků pod oblouk, který tam máme. Tady v této řadě, až budete končit, tak zase musíte použít tu vychytávku, jedno řetízkové oko a dlouhý sloupek, abyste se dostali do středu toho vějířku, protože pokud byste udělali pevné oko, tak byste se dostali na začátek vějířku, museli byste dělat pevné oka dál. Ono by to jako šlo, ale záleží potom, co bude pro vás jednodušší. Raz, dva, tři, do středu 10, 3, do toho menšího očka vedeme háček. Raz, dva, tři a zase vějířek z 5 do 10. No, takže ukázali jsme si už v podstatě komplet celý vzorek na dvou řadách. Teďka byste měli jet podle návodu, tam se od určité řady jenom trochu rozšiřuje v tom, že přidáváte některá řetízková oka v různých místech, takže na to mrkněte. No a my se vlastně teďka potkáme až u toho volánku, takže raz, tři. Takže teďka úplně nerušeně ty 2, 3, 4 hoďky se můžete věnovat tady tomu spodnímu dílu šatíček. Udělám tady ten vějířek, jenom ještě to tak jako rozprostřeno, abyste viděli, jak to plus minus autobus vypadá. Tak a vzoreček nám se tváří takto. No, takže jenom abyste viděli, jak to vypadá. Jo? Takže háčkujte, holky moje, no a potkáme se teda potom u toho volánku. Takže já jsem zpátky, už víceméně na konci řady. Teďka uděláme tu naši vychytávku, to znamená 2 řetízková oka nahození na dlouhý sloupek a uděláme si dlouhý sloupek tak, aby jsme skončili v prostředku toho obloučku, protože teď si připravíme v podstatě ten obloukovou část na to, aby jsme tam potom mohli přichytit ten kanýrek. A začneme jednou náhradou řetízkové oko. Raz, dva, tři, čtyři, pět. A jeden krátký sloupek do v podstatě do prostředku toho vějířku. On se nám to teďka krásně rozšíří, protože my v podstatě teďka 3, 4, 5 a jedeme pod oblouk. Protože teď to vlastně bude takové hustější, to znamená, tady nám vzniknou takové jakoby pětkové obloučky, tak ten poslední, ta posledních 5 pár nebo těch, já nevím, 3, 4 řady, tak to vlastně bude takové hodně vlnkovaté, což je cílem. Jo? Takže vždycky, nebo v téhle té řadě pouze, 4, 5, ono je to myslím jedna jediná řada za celé ty šatičky. A je vždycky 5 řetízkových ok a krátký sloupek a jedeme v podstatě do všech těch obloučků, nebo nevím, jak to nazvat, které tady máme k dispozici, a plus vždycky do prostřed vějířku, to znamená do toho pátého dlouhého sloupku, který tady v podstatě máme. A zase 5 řetízkových ok,
4, 5 a krátký sloupek pod oblouček. Teď zase bude 5 řetízkových ok. A krátký sloupek pod oblouček. 5 řetízkových ok. A doprostřed toho vějířku, nebo nevím, co to tam máme předchystané. Takže tuhle řadu tímhle stylem. Tady už nebudeme dělat tu naši vychytávku a normálně jakoby pevným okem spojíme s druhým koncem. Si to tam jenom musím pořádně chytnout. Se to nerozdvojím. Tak a při tom spojování si přibereme druhou přízi, to znamená tu kontrastní, to znamená tu, kterou jsme dělali tu náprsenku. A pomocí pevného oka připojíme ty dva konce dohromady, zajistíme si to krátkým řetiskovým okem, jakoby náhradu za krátký sloupek. Nahodíme a děláme řekněme takový kanýrek, volánek. Jeden polodlouhý sloupek, jeden dlouhý sloupek. Nahodím jednou po druhé a zpracuju první dvě nitky a pak tři nitky. Nahodím. To je takový jakoby dvakrát nahazovaný polodlouhý sloupek, nevím, jak to nazvat. S tím, že tady těch dlouhých nebo těch delších, tady v tom obloučku jsou 4, to jsem dělala špatně až takhle, 1, 2, zpracuju první dvě s nahozením 3 a máme jakoby krátký, polodlouhý, dlouhý, 1, 2, 3, z 2, první dvě nitky, 3 nitky, nahodím jednou, už jenom klasický dlouhý, nahodím jednou, klasický polodlouhý a krátký sloupek. Mám v podstatě jakoby první oblouček tady v tom kanýrku hotový. Takže ještě jednou vedu háček pod oblouček. Měla mám klasický krátký sloupek. Nahodím, udělám polodlouhý sloupek. Nahodím, udělám dlouhý sloupek. Taková škola háčkování. Nahodím. Zpracuju první dvě nitky s nahozením 3 nitky. Nahodím dvakrát. Zpracuju první dvě nitky s nahozením 3 nitky. 3 nitky říkám. Tak. Dvakrát a zase první dvě nitky, 3 nitky, nahodím první dvě nitky, 3 nitky a už zase děláme jenom dlouhý sloupek, polodlouhý sloupek, krátký sloupek a jdu na další oblouk. Takže zase krátký sloupek. Ukážu, jak to vypadá. Tohle nám to v podstatě začíná dělat, jo? Takže máme krátký sloupek, po krátkém jde polodlouhý sloupek, po polodlouhém dlouhý, dvakrát nahodím, s nahozením první dvě nitky, 3 nitky. Dvakrát nahodím, zpracuju dvě nitky, 3 nitky. Dvakrát nahodím, 2 nitky, 3 nitky. Dvakrát nahodím, 2 nitky, 3 nitky a už klasický dlouhý sloupek, polodlouhý sloupek a krátký sloupek a po další oblouk krátký sloupek. Trošičku popotáhneme, trošičku si to popravíme. To má tendenci tak se jakoby zhromažďovat na jedné straně. Takže si to takhle hezky popravíte, tak abyste to měli rozprostřené. Ono v podstatě tím pádem by mělo být v každém obloučku cca 9 nějakých sloupků. Když jich bude 8, hobby se stane, protože tam je toho tak nahusto, že si toho nikdo nevšimne. Tak a zase jedeme další oblouk. Takže krátký, polodlouhý, dlouhý, dvakrát nahazovaný, zpracovaný, 2 nitky, 3 nitky, dvakrát nahozený, zpracovaný, 2 nitky, 3 nitky, dvakrát nahozený, 2, 3 naposledy a zase už jedeme na ty dlouhé sloupky. 1, polodlouhý a krátký. A krátký sloupek pod další oblouk popravíme. Tak. Takže tímhle stylem ono se začne mírně jakoby stáčet, kroutit, což je v pořádku, protože to dělá tady toto, tady ukážu. To je to, co vlastně my tady chceme. To je ten efekt, kterého my chceme dosáhnout. Takže zkuste do konce řady sami a pak se potkáme zase v té další řadě. Na konci řady, tak s tou červenou děláme krátký proces doslova do písmene.
uděláme pevné oko. Uděláme si dostatečně dlouhý konec, který šmiknem. Já tady teda po ruce momentálně nemám nůžky, takže já to uřežu úplně v klidu nožem. Doufám teda, že v klidu. Tak, takže já jsem se teda odpojila od červené. Si tady tak jakože utahnu. A jdeme na tu bílou, protože ten kanírek na těch šatičkách je totiž dvojitý. To znamená, že on má zadu jakoby zase bílý podklad. Je to hlavně z toho důvodu, aby to tak jako hezky vystalo a trčelo. Takže my potřebujeme udělat tady tenhle ten oblouk, za který potom naháčkujeme tu bílou část, ten zbytek té bílé. A protože my už tady tu bílou máme vlastně nachystanou z té předchozí řady, tak my jediné, co musíme udělat, je si ji zasáhnout v podstatě o tady ten krátký sloupek, který už tady máme. Jenom si to pořádně utáhněte předtím, než tady tenhle ten trik uděláte. Protože pak už to neutáhnete. Jo? A jakmile si navážeme, tak v podstatě z té zadní části, když to ohneme, tak vždycky pracujeme s tím krátkým sloupkem, který byl vlastně v té předchozí řadě. Vždycky vidíte tady ty výstupky. A jedeme zase těch 5 řetízkových ok. Pokud někdo hodně utahuje, tak udělejte 6, ale mně se těch 5 jakoby bohatě stačilo. A vždycky jedeme za ten krátký sloupek z té zadní strany a uděláme krátký sloupek. A zase 5, 2, 3, 4, 5. A zase vidíte, že já pracuji jakoby v té hrubové části. Takže zase jakoby podeberu ten krátký sloupek. Takhle to bude lepší vidět. Podeberu ten krátký sloupek, udělám krátký sloupek kolem něho zezadu a zase udělám 5. Takhle v podstatě objedeme celou tu řadu. To znamená, že my si připravíme, se tak na to podíváme, tak nám vzniknou tady, toto je to, co my tam potřebujeme. Aby vlastně, když to potom zahákneme z té druhé strany, tak nám tam vzniknou tady ty dvojité obloučky. Jo? Takže tady těch 5 takhle dokola kolem a pak v té další řadě s tím zase budeme pracovat dál. Jo? Takže teďka zase těch 5 řetízkových ok zaháknout v zadní části krátkým sloupkem za krátký sloupek z té obřady. 3, 4, 5. Pozor, tenhle ten trik funguje za předpokladu, že máte stejnou barvu jako tu z té předchozí, nebo jakoby tu obřadu, protože kdybyste teďka vzali jakoby jinou barvu, tak by to bylo tady vidět. Tak jenom na to myslet, pokud byste chtěli jinak záměr s barvama. Jo? Takže jakmile se dostaneme zdárně na konec řady, tak je potřeba se zapíchnout do toho prvního očka, které jsme udělali a končit pevným okem. Provlečeme háček pod obloučkem, děláme si 2 řetízková oka jako náhradu za dlouhý sloupek. Nahodíme jednou, nahodíme po druhé. Vedeme háček pod oblouk a zpracujeme s nahozením první 2 nitky, s nahozením druhé 2 nitky, s nahozením 3. Jednou nahodím po druhé, vedu pod oblouk, vydělám háček s nahozením 2 nitky, s nahozením 2 nitky, s nahozením 2 nitky. Dvakrát a to stejné zopakuju. Raz, 2, s nahozením 2 nitky, 2 nitky, 2 nitky. Když toho tam mám 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nahodím 2 nitky, 2 nitky, 2 nitky. Když toho máme 1, 2, 3, 4, 5, 6, tak poslední bude dlouhý sloupek. Pravíme si to tady trošičku, ten první nebude úplně kdo ví co. Nahodíme a jedeme po druhý oblouk a začínáme rovnou dlouhým sloupkem. A potom jedeme ty dvakrát nahozené. 5 jich tam bude. Jo? Takže jednou po druhé nahodím, zpracuju první 2, druhé 2, poslední 2. Dvakrát, zpracuju první 2, druhé 2, poslední 2. Dvakrát, zpracuju první 2, druhé 2, poslední 2. A máme, to je náhrada 1, 2, 3, 4, takže ještě jednou. Takže měli bychom jich tam mít 5, 1, 2, 3, 4, 5. Pak jenom jeden dlouhý sloupek nahodím a jedu zase pod další oblouk a pokračuju dlouhým sloupkem. A už zase jedu ty dvakrát nahozené. Takže co oblouček, tak tam je dva dlouhé, jakoby na začátku dlouhý sloupek, pak 5 tady těch šílených dlouhých, několikrát nahozených sloupků. A pak zase končíme dlouhým sloupkem a pokračujeme pod další oblouk. Vzhledem k tomu, že to je poslední řada, tak já jenom se tady s vámi asi rozloučím. Jenom připomínám, že jsme háčkovali z příze Jan Art Style.
Art Style, červená a bílá. Spotřebu, já jsem měla dvě klubička tady té bílé, tady to se neděste, já jsem na dovolené, samozřejmě jsem si ten zbytek zapomněla doma, ale vyjde vám jedno klubičko na celé šaty v téhle z té velikosti. Přízien Art Style zakoupíte na www.bezvapletení.cz, pokud jste velký obchod, nebo na www.pletemesi.cz, pokud chcete velké balení, nebo na www.mojegalanterka.cz, pokud to chcete po klubičku. Přízi pro tento projekt právě věnoval hlavní dovozce, nebo víceméně výhradní dovozce značky Jan Art, což je www.bezvapletení.cz. Celý psaný návod naleznete na www.krampolinka.cz, no a já se těším na shledanou zase u nějakého dalšího projektu a nezapomeňte mrknout do galerie, jak to s těma šatičkama dopadlo a jak ty šatičky mojí malé sluší. Mějte se páječně a papa.